Ahoj, já jsem Makejta, dneska zase usimíku, dneska tady máme upíry po další době, trošku jsem, měla se mi vydat už ve středu a já jsem omelem nahrála jiný simíky, takže vychází až v neděli. No, ale co já bych chtěla dělat v tomhle díle? Chtěla bych najít vlastně práci této mé krásavící, Clarisse, a už vím, co bychom jí dali. A hned vám to ukážu. Najít si práci. A samozřejmě s tím zatím furt kreslím, takže zajímavá malba. Nevím, co to má být. Jo, to je ryba. Já tam viděla ještě sněhuláka v rybě. Já bych jí zkusila dát kritičku. Sice dělala jsem to, tuhle práci jenom jednou a to mi to ještě vůbec nešlo. Ale zkusili bychom to. Spíš nám to asi nepůjde, takže nechte mě být, jo? Máte se vyvětky nevrhnout po hlavě a přijmout tu kolo. No jasný, to je blbý, že ježišmarja. Teď pracuje jako doporučovatelka novin v SISD. První směna pondělí v 6 hodin. Ježiš. Dovednosti psaní, no dobře. Vlastně s taťkou, nebo s taťkou budem říkat, protože to jméno jeho vyslovovat nebudu, tak máme vlastně za úkol dosáhnout s touhletou dempsát. Procvičovat psaní. Máme vlastně za úkol dosáhnout v 10 věcech 10 úrovní, zatím máme 4. A moc nám to zatím nejde. Ale to nevadí. Byl jsem s Čičou předtím, než jsem začala natáčet, tak jsem s ní byla na veterině, byla celá modrá, vypadala to celkem hezky, jak jsem si říkala. Tu kočku jsem měla celou dobu modrou. A pak, ona je nemocná. Jinak dobrý, s dětma teďka jdu vlastně asi typu, že ne, je neděle, jdu do školy. Ale nejdu do školy. S touhletou začínám cvičit na housle a se svým synáčkem začínám číst vlastně knížky. Ale je tady až druhý a on ho má u sebe, že jo? Že on četl, tak nemá. Tak nevím, kam ho strčil. No nevadí. Začínám s ním jakoby číst, protože zatím nevím, co... jakoby na co bychom toho syna jakoby zaměřili, takže zatím nemám páru. A rozbil jsem počítač. Jo. Ne, nahradíme ho. Nebudu nic opravovat. Procvičovat psaní, jasně. Budeme se muset pak vykoupat, budeme muset někoho nakousnout. Jo, a co jsem udělala? Vlastně už jsme mistryní vévodkyní a už nám chybí jenom velmistr, což je poslední úroveň. A máme tady, že můžeme jít na sluníčku, proto jdem na tu kritičku, protože s tou budeme chodit, takže dávám dvakrát proti sluníčku. Co mám ještě tady? Denní fobie. Neutěšitelná žízeň, opět nesnáším tohleto, jak tady máme prostě, že si musíme vybrat ještě něco jiného, nesnáším to. A ještě něco tady uděláme? Jo, mohli bychom tohle. To, super, už se těším na její práci. Neumím to, ale chci. No, jinak, myslím si, že to bylo asi vše, co vlastně jsem udělala, něco novýho, takže skoro nic, ale to nevadí. S ním vlastně furt kreslíme, furt zvyšujeme jeho popularitu. Moc nám to nejde, ale pomalu, ale jestli to určitě jde. Sice to nevidím, asi to kreslí boha. Zajímavý. Jako musím říct, že zajímavě kreslí. S touhletou teda cvičíme a zatím se neprojevily její sklony, neslyším, její sklony jakoby k násilí, protože ještě asi... nebyla ve škole a nesetkala se ještě s lidma. To ještě přijde, si myslím. No, takže dneska budeme vlastně čekat jenom na to... To už si to dokreslil? Aha, dokreslil. No, nevadí. On se už koupal. Kdy to stihlo? Kdy to tam... Ne... No, nebudu se ptát. S tím vlastně chceme dosáhnout 10. úroveň k malování a pak nevím vlastně na co se vrhneme. Možná asi, když je jakoby furt na tom počítači, tak bychom mohli jakoby s ním psát. To by nebyl špatný nápad. Synáček nám hezky čte, krása. Vlastně jsme povídali, že jsme k této Čiče vlastně někoho sehnali. Ale teďka jsem, jako nevím, jestli chci kočku jakoby do domácnosti, že bych někoho našla. Zkusíme, až bude jakoby dneska noc, tak se zkusíme podívat někam
do města, kde jsou jakoby zvířata, zkusil bys mi najít kočku. Vím, že jsme to zkoušeli minule, ale to se nám nepovedlo a nikoho jsme nenašli, což jako je škoda, ale jako asi za to jako nemůžem, prostě jsme měli smůlu, takže to zkusíme nahradit a tohleta potřebuje. Jo ne, s touhletou jsme se chtěli vlastně vykoupat. A potřebujeme pít plazmu. Nechci nikoho kousat, protože je to daleko a nechce se mi tam. A ono jí to jako nějak moc nepomáhá, takže asi jde mi vykoupat a jde někoho zakousnout. Protože to vypadá s ní blbě. A se synáčkem mohl by být potačkový, takže budeš cvičit takhle vír. Najmout varhaníka, ne. Jdem teda vykoupat a půjdem na náměstí. Braho, přejeme dokončil mistrovské dílo. To jsou divní tvary. Jo, chápu. Oho. V této době teda jsou divní tvary mistrovský dílo. Svět jsem chtěla říct. No nic, prodáme to. No se o velmi vzácný kusek. To chcete udělat? No jasný. Já chci peníze a ne, že budu... že budu všechny své díla schraňovat. Jdeme sem a doufám, že sem na někoho narazíme, na nějakého člověka, což si myslím, že sem tam sem nějaký jakoby projde. Super. Kde je zrovna tohle? Dobrý, není to upír, protože celkem často jsou tady upíři, já nemám to ráda. Tak dobrý, první člověk a moc teda jí to nenasytilo. Nevadí. Tak uděláme ještě tuhle. To byla možná blbá vlastnost, co jsem dala, ale nevadí. Prosím, zastavíš se? O, super, zastavila ses. Ale ne, dobrý. Celkem mi to doplnilo, ale takže budeme muset prostě pít z lidí a ne z plazmy, protože nás to neukojí. Smůla pro mě, celkem jsem si blbě vybrala, ale nevadí. A vlastně se zase dáme domů, tenhle ten zase bude kreslit. Aha, on už to nakreslil, on je nějaký rychlej. Je nějaký rychlej a zkusíme, co bychom teďka dali, superrealistickou třeba. Dcerka nám teda furt cvičí a vůbec jí to nejde. Takový zase jako, mám zase dítě nemehlo. Ale ne, tak oni za to nemůžou, teda doufám. Jo, tato jde. Což asi bude rychlejší, když sem doletí jako netopír. A budeme asi muset vařit pro ty děti. A co bychom udělali? Makon, to už jsem měla. Rybí kapsa třeba. Doufám, že mi to tady nebude hořet jako v minulém dílu u šmouly. Tam mi to hořelo furt. Vlastně teďka v každém díle mi hořelo. Divný. Buď to je mezi těma simíkama nebo mnou. Spíš těma simíkama. Teďka kreslí jabko, to vypadá zajímavě. Asi bych to nenakreslila. Psaní už máme druhou úroveň, takže je super. Čeho se mazlíček bojí? Se vynečně bojí a myslím, že se ní víme. Co jí nahání strach? Ježišmarja. Čeho se bojím? A zeptáme se asi... foj, mám tady ještě špinavé... Nebudeš jíst mé jídlo. Boha, zvířata. Máme už skoro večer, takže super, půjdeme pak teda se simíkem, nebo... s kočkou. Za kočkama. Nebo za kocourama, jak se to vezmeme. A vlastně všichni jinak budou chrápat. Ještě asi chvilku počkáme. Jasně, ty si pokacej s maminou. Prodat sběrateli, tohle ten asi bude trošku chlastat tu. Jo, on šel do práce. V práci, nevadí. No tak prostě počkáme a asi už máme večer. Máme zatažíno. No nevadí, já mám myslím, že všechno tady udělané. Děti snad si půjdou lehnout sami a my se zatím podíváme do města se zvířatama. Vlastně teďka jsem si uvědomila, že mám děti sama, teda že jsou sami doma. Ale snad to ničemu vadit nebude. Tak, máme tady krásně racky.
Číče se to asi možná tady nelíbí. Dobře. Oh, bože, ten tutorial asi velmi užívám. No, já doufám, že se tady nějaká kočka jakoby objeví, aby jsme jí mohli ponouknout k páření, což zatím to nevypadá jako nic lákavě. Teda zatím to tak nevypadá a doufám, že se tady nějaká objeví. Mohla by, že? Čičinky, kde jste? No nic, nemají tady nějaký obrazy nebo tak, jako co bych mohla po... jakoby zhodnotit, asi ne? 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 Dobře, tak ne. Tak se zatím budeme prostě prohlížet obrazy. Dokud nám... mohou v baru řádit za výhodnější ceny. Super, tady pánská jízda. Proč je zrovna dámská, když tam jdu já? Hrozný. Jasně, Čiča si to celkem užívá. A, kočka? Kočka? A je to kočka nebo kocorů? Jasper! Nemám tady už něco? Poslat domů? Asi ne. Jdem se mu přátelsky představit. A třeba to vyjde. Oho, další Čiča. Tulák, ruměl. A ten vypadá takový, jako to se mi moc nelíbí. Já bych chtěla radši tu chlupatou. Ale zase bych měla možnost mít... A seznámím se s obou dvouma. A když to nevíde s tím, tak to vyjde s tím. Jasně, tak s tím to nevíde s tím. Toho nemá ráda. Dobře. Nevadí. Justýna. Tak se skamrádíme s Justýnou. No, tak teďka, kterou kočku máme vybrat? Nevím, protože to vypadá, že s tím si moc jako nesedla. Nevadí, ale zkusíme to. Já teďka nevím zase, jak se to dělá. Čekat, na tu Číču musím. Já ho našla spát. Tak si ji fotím, když spí, její problém. Teda, tak nejdřív se asi skamarádíme, protože... moc jim to nejde. No jo. Je tohle nahatá Číča, ale to je Justýna, myslím, že? Zrovna tahle ta světlá. A nechceš, proč mi chrápeš zrovna v tuhle dobu? Když tě mám pářit a mám hlad. Ne, kde by to mohlo být? Žívat, povzbudit k páření. Ruměl, co je nejhezčí? Tohle jako je nejvíc podobný týmí, že je chlupatá, ale zase bych chtěla... Tohle tak ošklivý kočky, to musíte uznat sami. Pardon, kdo má rád kočky, ale tohle je fakt ošklivý. Ale... když mám já to... zkusíme tu bílou, já bych chtěla, abych měla třeba jiný Číči. A doufám, že se tyhle ty starají o zahradu, ne. Starat se o sebe. Že třeba to vyjde, anebo taky ne. Už? Ne? Dobře, tak nikam nechoď, tak ještě jednou. Co je tady? Mě to oblečení při vás zvednout? Ne. A nebo jo? Jde za ní? Sakra. Teďka to je špatný. Já vím, že máš hlad, ale... tak si zatím dáme plazmu. Tak ne, prej nejdem se pářit. Tak ještě to zkusím ještě s někým. Ruměl. Možná? Počkat. On usnul? Běž ho probudit a zkusíme to ještě jednou. Bože, ne, to jsem nechtěla. Bože. Je to strašně náročné. Ruměl. Tak to zkusíme ještě jednou. A třeba to teď vyjde. Ne? Prosím. Možná? Počkat, dej mi sledovat. Kočka jde za Číčou. Ne, moc si nesedli. A třeba?
Prej ne. Prej ne, tak dobře, tak zkusíme někoho jinýho. Aha, nedávno se pářila, vždyť si jenom pohrabkali nohou. Dobře, když tomu říkáte páření, dobře. Já si asi zapnu svoji... svůdní vizáž. Ovolňovat emoce. A chci kousat lidi. Tohle se ještě ne to, tak zkusíme samozřejmě vypít plazmu. A uvidíme, jestli nám je to dovolí, když je takhle pod vlivem. Jo? Tak prej ne. Ale vždyť tam měl pluska. Tak smůle, já si ji vezmu sama. Smůle, když ne dobrovolně, tak násilím. A fakt mi nebude vadit, když mě tady uvidějí. No jo, ještě se nakousnem jednou. Vícekrát, protože mě to nevadí. Třeba klidně i tuhletu. Hehe, smůla. Takový to, když jste v baru a všude jsou samý, když jeden upír a vezme prostě všechny. No já si myslím, že jsme tam jako dostatečně celkem vysáli tady a že pojedeme domů. Špatná reputace, no to mi vůbec jako nevadí. Bože, jedeme domů, je s Číčou, protože máme, 4 hodinky a vlastně v 6 jedu pryč, vlastně do práce. Nevadí, ha, stane se. Vlastně v tomhle díle chci ještě stisnout, jasně mám špatnou reputaci. Vlastně chci ještě stihnout tu práci a zrušit svůdní vizáž. Chci stihnout tu práci a pak asi budem končit. A měli bychom taky vařit. A bože, boha, nemám ráda, proč se ty děti neumějí vařit sami? Proč? Ale ne, nemusíme vařit. Děti se mi ještě asi probudili, neprobudili, asi chvilku spali, nevadí, měli chrápat už předtím. A s taťkou vlastně budeme stále malovat, protože chci dosáhnout 10. úrovni. Zároveň s tím budeme i chlastat, sníme i plazmové ovoce. A z plazmového ovoce, co je vlastně pro ty upíry, jako něco jako ta plazma, sice v malém množství, alespoň něco, budeme pracovat z domova. Protože sama nevím, co se tam bude dělat. Takže vyzkoušet 3 příchutě v bublifuku, což je psaní celkem 3 hodiny. Dobře, takže celkem budeme nejdřív psát. Psát budeme nejdřív, protože to jediný můžeme dělat doma. Vlastně i ty bublifuky. Takže si tam asi pořídím bublifuk a udělám to hned. Bublifuk. Neumím psát. Bublifuk. A který si pořídíme? Asi klasicky tenhle mrňavej bych řekla. Někam ho strčíme. Nevím kam. Tady si to možná vyklidím. Pardon, bude to vypadat teďka jinak, ale potřebuju místo pro svoje účely. Takže jdeme psát. Krása, oho, co to kreslí? Jakýho skřítka? Zajímavý. A vlastně děti mi dneska půjdou i poprvé do školy. Což taky. Vylepšovat předmět. Prodat za 415, to už je dobrý. To už je hodně. Se musím nechat, že už dávám fakt jakoby malby za hodně peněz. A děti mi už šly do školy? Ne, teprve půjdou. Dobře, tato s tím píše, už máme hoďku za svou, což tak je super. A už máme 2, tak ještě 1. Rychle píše, to se musí nechat. A tam to zase... Lichvý žalv.
Já vám to musím ale ukázat. Ne, neukážu vám to. Bože. Ne, já to musím ukončit takhle tady, protože ty želvy si musím nechat kmořit, což točím hned teďka potom. A prostě musíte vidět ty želvy. Takže, pardon, že to takhle ukončím rychle, že nemáme udělanou práci, ale je to jednoduchý, to se dá udělat i bez toho, abych to natáčela. Lidi, mějte se krásně a jdu rychle na moře, abych mohla natočit ty želvičky, protože jsou strašně úžasný. A uvidím se v dalších snímků, takže se mějte krásně a čus.